Počkej, nebudeš couvat. Tady je chodník, ty vole, a ona jde s kočárkem, vole, po silnici, chápeš to? Jedeš, ty demente, vole, tak on tady čeká, ty vole, minutu na červenou a ty vole pak se rozjede. Vole, jeď!
Tak nečum a couvni, ne, ty vole, ty jsi blbá, to jsem neviděl. Vole, ty jsi dobrý debil, ty vole. Kuráku, vole, do píči, vole. Dojící nakonec, ty vole. Vole. Čo, ty vole. Čo, ty vole. Debil, ty vole, na co tady je ten pruh, jako. To mě právě vždycky nesmál, já jsem si vzpomněl.